Dobrý den, já vás vítám v taxíku, já se tady jenom trošku doupravím, když někdo přijde, aby se mě nelekli. Oni se mě leklou stejně, ale možná to bude míň. Uvidíme. Tak jdeme na to. Taxík začíná. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Kam to bude? To je Nuselské radnici. Nuselské radnici. Dobrý den, tady absolvová taxík, já vás tam odvezu. A zadarmo, znáte taxík? Známe. Jo, i pán v brýlích zná taxík. Znám. Slečna taky. Taky. Tak to je dobrý. Tak já asi vám nebudu úplně říkat všechny ty pravidla. Máte 3 životy, já odvezu vás tam zadarmo, možná vám zaplatím. Máte 3 životy, to znamená 2krát, můžete odpovědět špatně, nic se neděje. 3. život je poslední, vysadila bych vás někde nerada. Ale máte 2 nápovědy, někomu můžete zavolat, anebo někoho můžeme zastavit na ulici, souhlasíte? Dobře. Super, tak se prosím připoutejte. První otázka za 500 korun. Co to je šatlava? To se mučilo. Mučilo, myslíš? Šatlava. Jsem byl teďka v týdnu v jedné hospodce a jmenovala se šatlava. To vím na 100%. Původní význam toho slova. Vězení. Tak co? Já bych řekl to vězení. Vězení. A máte pravdu, je to vězení, máte 500. Takže 3 životy, 2 nápovědy a půjdeme na další otázku. Za 500 korun. Parsek, P-A-R-S-E-K, je jednotka vzdálenosti, času nebo rychlosti. Já si myslím, že čas to určitě nebude. I have no idea. A jako prostě selským rozumem pár sekund. Já typuju rychlost. Já taky rychlost. Tak dáme rychlost asi. Dáváte rychlost. Bohužel, je to jednotka vzdálenosti. Který orgán lidského těla postihuje porucha zvaná arytmie? Srdce. Srdce. Jednoznačně. Jednoznačně srdce. A máte pravdu, srdce. To znamená 1000 korun, 2 životy, 2 nápovědy a jdeme na další. Kdo hraje zubaře doktora Přemysla Krále v televizním seriálu Život na zámku? Nevím, jak vypadalo vůbec. Já vím, jak se jmenuje v tom seriálu. Přemek. Přemysl. Král. No tak krát. Tak asi zavoláme. Zavolejte, komu budete volat? Zavoláme mýmu dědečkovi. Dědečkovi. Volaný účastník není dostupný. Tak to máme smůlu. To máte smůlu. Jestli tak nevzpomenete. Tak. Čech. Tomáš Tepfr. Krajník hnědý je druh mechu, anebo brouk? Krajník. Krajník hnědý. Krajník. Tak asi bude růst někde na kraji, tak možná ten mech. Mech a další varianta je Brouk. Brouk. krajník. Dáme to brouka? Tak co? Co tady? Co tady za... Lidé. Tady se můžeme zeptat. Dobrý den, prosím vás, byl byste tak hodný a poradil byste nám tady televizní taxík? Krajník hnědý je druh mechu nebo brouk? Co byste tak řekl? Co byste tak řekl? Krajník hnědý. Já bych řekl brouk. Proč? Tak mi to k tomu připadá bližší. Tak jo. Tak my na vás dáme. Děkujeme moc, Děkujeme. nashledanou. Díky. Díky, Mějte hezký se, den, nashledanou. pozor auto, naschle. Tak dáme na pána asi. Dáváte na pána a dáváte dobře. Takže máte 1500, poslední život a žádnou nápovědu. Co pak děláte, Romane? Roman žije. Žije. A co pak děláte vy? Já jsem obchodní zástupce, ale chtěl bych být herec. Aha, a vy slečna. Já jsem květinářka. Vy jste květinářka. Je, to je hezký. A nemáte alergii? No, mám.
A na co? Krom no, lidí. no, na břízu jenom a nějaký rostlin, který mi jsou i neznámý, takže Sloveso prásknout má pro minulý čas v mužském rodě 2 tvary. Jak znějí? tak jedno je prásknul. Ne? Myslím? Tak Jak se to, jaký je synonym k tomu prásku? Práskl. teď. Prásknul. Vykutálávaj. Tak co? Praskl. Prásknul. To slovo Prásknul a práskl. Prásknul. Prásknul. A práskl. praskl. Práskl. Už je to prásknul? Tak co? Už jsme na místě. Práskl, prásknul. Práskl a prásknul. To je správná odpověď. Takže vy jste na místě, máte 2,5 tisíce. Teď si můžete rozmyslet, jestli vezmete 2,5 tisíce, anebo jestli půjdete do Dubla, to znamená, že byste mohli získat 5 tisíc. Asi. Ale lepší střecha v hrsti, než... si zůstaneme u toho. U těch dvou. Ona by byla určitě složitá, takže... No tak jednoduchá určitě nebude. Vzhledem k tomu, že tady Roman udělal ze Šatlavy hospodu, tak bych se toho taky bála. Ale nevadí. Takže máte 2,5 tisíce, gratuluju. Děkujem. A vystupujte prosím tam. A chcete jí znát teda ještě? A určitě. No, určitě. Který francouzský dramatik a herec se jmenoval původním jménem Jean-Baptiste Poquelin? No, to bych nevěděl. Shakespeare. Ty si fakt. Aha. Ještě, že máte ty brýle, nebudete mít takovou ostudu. Molière. Molière. Si je klidně sundáte. Super. Já se vás nebojím. Já trošku. Mějte se moc hezky, prosím vás, Romane, už Děkujem jste za toho dneska sezení. udělal dost, takže prosím vás, vycházejte tam, ať vás tady něco nepřejede, jo? Už bych pak nemusel žít. No a právě když jste mi odpověděl, co děláte, že žiju, tak já bych ráda, abyste v tom pokračoval. Mějte Tak se děkujem moc za hezky. sezení. Taky, nashledanou. Nashledanou. Roman to má jako úkol vystupovat tam. Děkuju. Doplním. Nashledanou. Pořád doplním. Hezký den. Už jste úplně ten Zadne. úkol naplněn. Děkuju. To se ale takhle, že jsem mi chtěl vrátit. Tak jdeme rád. Kam to šlo?